Zdarec, já jsem Adam, vítejte u novýho videa. Už vás někdy napadlo, že tohle všechno kolem nás není ta skutečná realita? Koukneme na to. Možná jste četli Platónovu alegorii o jeskyni, anebo jste viděli film Matrix z roku 99, anebo jste třeba někdy zkusili takový ty VR brýle, ve kterých jste si hráli Beat Saber nebo něco. A nebo vás to prostě jenom napadlo, že tenhle svět a tahle realita, ve kterém žijem, nemusí být vůbec skutečný, může to být nějaká simulace. To dá rozum, děti. Přesně tohle je ta premisa filmu Matrix, který jsem zmínil, který se odehrává v daleké budoucnosti, kde stroje ovládly lidstvo a používají lidský těla jako baterky a přitom drží všechny lidi na světě vlastně v programu, do kterého máme zapojený mozky a myslíme si, že ten program, ten nereálný svět, je ta realita. Ale to je vlastně ta iluze, ten fake, který máme předestřený před očima, aby jsme jim nedělali problémy. Samozřejmě, tohle to není nová myšlenka, jak jsem říkal, spoustu z vás to asi i napadlo. A to, co mě tam automaticky naskočí, je lákavost nějakým způsobem téhleté myšlenky, protože třeba zrovna já jsem ten, kdo dokáže vlastně poodhalit tu nepravdu, ten fake, že žijeme v nějaký té simulaci, v nějakým tom počítačovém programu a jakmile si tohle uvědomím, tak budu schopen vidět tu realitu z nějakého širšího úhlu pohledu a tím pádem se stanu vlastně silnějším a mocnějším, jako ten Neo v tom filmu Matrix, jestli jste ho viděli, kde začne prostě najednou lítat a vidět věci skrz zdi a stane se z ní zkrátka takový Superman. Myslím si, že to nějakým způsobem je atraktivní pro naše senzibility ve smyslu boje ze společností, protože když bych dokázal vidět tu společnost a tu realitu v celistém pohledu, tak bych s ní dokázal mnohem líp manipulovat a stal bych se s tím vlastně tím osvíceným nebo tím super člověkem, nebo tou lepší verzí. Tak určitě. Na druhou stranu je tam pro mě i stránka boje s nějakou vlastní sebedůvěrou nebo nedostatkem sebedůvěry, protože nevím jak vy, ale já občas o sobě pochybuju, říkám si, nevím, jestli jsem tohleto udělal dobře, jestli tohleto bylo dobrý rozhodnutí, i když jsem to třeba studoval a pracoval na tom dlouhý léta, možná jsem tady jenom jako nějaký impostor, jako nějaký fake a teď na to někdo přijde a bude mě chtít odsaď vytáhnout. A to souvisí vlastně s tou vyvoleností v tom smyslu, že si říkám, no tak proč bych zrovna já měl být tím Neem, tím vyvoleným, tím, kdo by přišel na to, že tahle ta realita je teda ten fake. Není to trošku nějaká pýcha, která ze mě hovoří, že bych zrovna já byl ten, kdo by tohle z toho rozlousknul? Chce se mi zvracet. Myslím si, že další věc, která je na tomhle lákavá, je, že na dně tohohle z toho, řekněme, myšlenkového experimentu leží to, že to je opravdu reálně možný, že tohle to všechno je jenom simulace. Myslím si, že tohleto uvědomění může způsobit docela dobrou depresi, protože to automaticky v mojí hlavě vede k otázce. OK, tak jestli tohle všechno je fake, znamená to, že i já jsem fake? To je hluboká otázka, která myslím si adresuje takovou hlubokou zranitelnost, kterou si každý nosíme sami v sobě. Já bych chtěl ale navrhnout, že možná na tom vlastně ani nezáleží, jestli žijeme v té realitě nebo ne. Jestli je tohleto nějaká simulace, nějaká virtuální realita, anebo ten skutečný svět. Možná na tom vlastně ani tak nezáleží. Cože? Abychom se z téhle motanice toho, jestli jsme v realitě nebo nejsme v realitě, jestli na tom záleží nebo nezáleží, abychom se z toho dostali, tak já si přizvu na pomoc argumenty nebo tvrzení Nicka Bostroma, což je filozof a profesor na Oxfordské univerzitě, který přišel s takovýma třema tvrzeníma a říká o nich, že skoro určitě je jedno z těchto třech tvrzení pravdivý. Lidská rasa se zničí dávno předtím, než bude mít technologickou schopnost takovou simulaci vytvořit. Technologickou schopnost se myslí tím, že
budeme schopni postavit takový počítač, který by dokázal akurátně reprezentovat všechny vrstvy, všechny facety reality, nebo aspoň její části tak, aby nás dokázal oklamat. Pro jakoukoliv postlidskou civilizaci, což je civilizace, která už je hodně dál, než jsme teďka my, řekněme, že to jsou naši potomci za tisíci a třeba i miliony let. Takže pro jakoukoliv postlidskou civilizaci je představa nechat běžet velký počet simulací zaměřených na vlastně historii svojí evoluce extrémně nezajímavá. Jestli to nedává smysl, tak to trošku osvětlím tím, že je tam zakuklený předpoklad, že tyhle ty budoucí naši předkové by měli zájem na to, aby investovali čas a energii a nějaký zdroje do toho, aby postavili počítače a simulace vlastně svojí vlastní evoluce. No a v takovém případě by jsme my byli simulací vývojové evoluce budoucích nás. A ty budoucí my, ty budoucí lidi nebo ty postlidi nás postavili jako simulaci vlastně svojí vlastní evoluce. Takže tahle ta dvojka říká, že tenhle scénář je velmi nezajímavý pro ty postlidi. Skoro určitě žijeme v simulaci. Co si o to myslíte? Stotožňujete se s Nikovýma tvrzeníma? Zapadají do vaší představy o světě? Dejte mi vědět dole v komentářové sekci. Moc mě to zajímá. Já bych k tomu řekl, že mě osobně do toho tak trochu nezapadá vědomí. A specificky bych se vrátil k těm budoucím lidem, k tomu argumentu 2, protože dneska vůbec nevíme, co to vědomí je, jak se tvoří, odkud se bere, jak ho definujeme, nikdo to vlastně neví. Když předpokládáme, že tahle civilizace, naše budoucí za miliony a miliony let, bude mít nejen technologickou schopnost udělat nějakou takovou simulaci, protože to asi není úplně těžký si představit, když si vezmete, kde máme videohry dneska, kde byly před 5 lety, asi není těžký si představit, že za pár let ty videohry budou opravdu k nerozeznání od reality, když budeme chtít. Ale to, co nevíme, je to vědomí a předpokládáme, že ty naše budoucí já dokážou generovat tohleto vědomí, i když vlastně my vůbec nevíme, co to je, odkud se bere a co ho tvoří. Takže to je takový velký předpoklad a velká je nejistota, kterou já tam vnímám. Jak nasimulovat vědomí? A zároveň bych se i vrátil k tomu, co jsem říkal před chvilkou, že možná na tom ani nezáleží, jestli žijeme nebo nežijeme v té opravdické realitě. A to je proto, že dneska víme, že nejsme jenom pasivníma příjemcema věmů. Není to tak, jak jsme si mysleli dřív, že skrze naše smysly přijímáme ty věmy kolem sebe a tak nějak objevujeme tu realitu, ale jsme vlastně aktivníma konstruktérama naší vlastní reality. No a v takovém případě si myslím, že ne úplně záleží na tom, jestli jsme v simulované realitě anebo v realitě. Protože tu svoji realitu si vlastně vytváříme sami, nebo si minimálně spolu vytváříme sami. Protože, jak už jsem řekl, realita není něco, co je jakoby tam vedle mě, co já svýma smyslama tak nějak po kouskách objevuju, ale je to něco, co já přinejmenším spolu utvářím. Když si vezmu třeba naše oko, tak není to tak, že naše oko jako je a přijímá ty věmy a to skládá do toho obrazu, ale naše oči nebo naše oko dělá neustále mikropohyby, o kterých ani nevíme a vlastně ohmatává si to elektromagnetické pole, ve kterým se nacházíme a z toho pak bude ty informace, ze který my skládáme to, co vnímáme jak obraz. Doufám, že to dává smysl. Ještě bych k tomu přidal, že mě z toho tím pádem plyne, že vědomí bez těla je vlastně nesmysl. A i kdyby to nebyl nesmysl, i kdyby něco takového bylo možné, i kdyby bylo možné vědomí bez těla, tak si nemyslím, že tahle ta entita, ať už by to bylo, co by to bylo, by byla něco víc než kombinace vlastně toho vědomí a těla. Protože co by to vědomí jinak utvářelo? No. Je to trochu zamotaný, protože
ty věci jsou na sobě vzájemně závislí, jsou to takový spojený nádoby, ale já osobně si nemyslím, že se dají ty věci odtrhnout, řekněme tělo a mysl. Mysl bez těla úplně nemůže být a vědomí bez těla asi taky ne. Když to vlastně je vytvářeno z těch inputů, který dostává to tělo. A když změním tělo, tak by se asi měl změnit i to vědomí, i ta osobnost. Což je ostatně taková extra otázka na vás, co si o tom myslíte, když by se povedlo přenést vaši mysl do počítače, byli byste to ještě pořád vy, protože v tu chvíli byste neměli smysly ve smyslu chlad, teplo, balans, chuť, zrak a všechny ty tradiční a tak dále a tak dále. Najednou by tohle všechno bylo pryč a vy byste byli jenom cosi. A co? To já nevím. OK, já myslím, že to bude pro dnešek stačit, nechám toho, doufám, že vám to dává smysl, pokud ne, prosím, dejte mi vědět dole v komentářích, já to zkusím trošku vyjasnit a určitě mi dejte vědět, jak to vidíte vy, co si o tom myslíte, jak to vnímáte, je to pro vás důležitý, nebo na to prdíte, na tyhle ty věci o Matrixu a realitě a prostě žijete si ten svůj život. Rád od vás uslyším, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte mi dát like, nezapomeňte mě odebírat, moc mě to všechno pomáhá, moc si toho cením, stejně i jako vašeho času, který jste mi věnovali. Tak jo, budu se zase těšit příště, mějte se, čus!